Já vás srdečně zdravím, tady je Radženíš a vítám vás u pořadu Co věštkyně zatajila. A já už tady mám připravené sibyliny karty a podíváme se na to, co nemáte vědět a proč. Co se z karet vlastně nedozvídáte a přestože byste mermomocí chtěli, tak se na to podíváme. Ale ten pořad je vlastně vhodný pro ty, kteří na tomto YouTube kanále něco hledají a říkají si, tyjo, nějak mi to nesedí, nevím proč, hledám nějaký potvrzení, nenacházím ho a podobně. Tak proč nemáte něco vědět? Chodíme použít ty karty, které tady zůstaly. Zdá se, že podstatnou část informací de facto už víte. Tady vidíme muže, který je v určitém postavení, je spokojený se svou situací, dokáže dosáhnout toho, co si předsevze, a má i nějaké dlouhodobé plány, řekněme. Takže možná, že to potvrzení hledáte úplně zbytečně. Možná, že váš vnitřní pocit, který je dostatečně silný, je i v podstatě nejdůležitější pro to, abyste tu věc, tu záležitost uvedli v pohyb. A chodíme tady pod tou kartou ještě to, že nějaké ohlížení se zpátky do minulosti, ohlížení se po jiných možnostech, cestách je v tuto chvíli takovým, ne chytákem, to nechci říct, spíš něco ve smyslu zbytečnou ztrátou energie, zbytečným rozmělňováním toho soustředění na to, co je potřeba vykonat. Že ten směr máte nějakým způsobem jasně daný a vy nemusíte ku podivu ani spěchat, můžete jít v poklidu tou cestou a výsledku dosáhnete. A zase je tady karta, na které je mladík, ale zároveň je tu čistota, takže se zdá, že pokud váš záměr je v souladu s vámi a v souladu s vyšším plánem a máte tam čisto, tak se nemusíte vlastně ničeho obávat a nemusíte to dál rozebírat. Zajímavé je, že u obou karet poutá silně mou pozornost ten stín obou postav, který ty dvě postavy vlastně nevnímají a mně to přijde adekvátní k té situaci, že teď není třeba v té záležitosti důležité zkoumat svůj vlastní stín nebo co nemám zpracovaný, ale jednoduše dělat to, co mi chodí. Ať je to nezvyklé, jak je to. Protože tady na té kartě máme určitou nezvyklost, orientálnost, silnou vůni a pozor, pokornou sílu. Takže i když v tom mém záměru je jakási jinakost nebo netradičnost, tak já si můžu tu netradičnost dovolit, protože to není na silu. Je to v souladu s tím mým cítěním, přesně tak, jak jsem říkal na začátku. Chodí mi pod touhletou kartou i určitá kamufláž. Já vlastně něco dělám, kašíruju proto, abych odvedl pozornost nepřejících lidí trošičku jiným směrem a to, co je důležité, je vlastně za mnou nějaké obyčejné kroky, které dělám, ale svou energií poutám pozornost trošku jinam, abych měl vlastně klid na ty věci. No a pak tady máme kartu určitých informací, o kterých přemýšlím, které vyplývají z jednotlivých kroků, které dělám. A zdá se, že ne všichni budou spokojeni s tím způsobem, který zvolíte. Možná vám budou nějakým způsobem i spílat.
a budou vás z něčeho obviňovat, nejspíš také ze svého nezdaru. Ale mně přijde, že to přemýšlení tady je na místě, že jako o tom popřemýšlet můžu, ale není to tak, že bych si z toho dělal hlavu. Takže je vidět, že ta cesta, kterou jdete, je dost osobitá a poštvete proti sobě nějaké lidi, ale vy byste proti sobě poštvali i v případě, že byste nic neudělali. Přijde mi to jako reakce na ojedinělý krok, který chcete udělat. Možná s někým počítáte ve svém plánu, ale přijde mi, že se nemáte moc spoléhat na druhé lidi a chodí mi, že to spolehnutí by bylo ve váš neprospěch. Je tady zcela očividné z těch karet, že máte dostatek originality, síly, všeho potřebného, abyste to udělali sami. Takže vlastně u kartáře nebo na tomto YouTube kanále nedostáváte informace, protože vy hledáte nějakého spojence nebo nějakou informaci, která by vám poskytla podporu, ale vy máte dostatečně věřit ve své plány. A máte s nimi jít čistě na trh. Je to jako to klasické jít z kůží na trh. A chodíme, že s tím vaším plánem je tu spojená určitá cesta nebo řídit. Ten pohyb tam je spojený, ať už je tedy společenský, že ovládám lidi, tahám za nitky, anebo je to pohyb, že já potřebuji vykonat cestu, abych nějaké věci udělal. Chodíme, že máte jasnou představu o tom, jaké možné nebezpečí vás v té záležitosti potkají, takže se máte jenom adekvátně bránit. A ve výsledku v této záležitosti vám jde uznání od okolí, byť na začátku to tak vůbec nevypadalo. A chodí mi, že je tu někdo, kdo o vás bude chtít pečovat. Někdo, po kom jste vlastně na začátku toužili, ale ve výsledku ta péče, ta pozornost vám bude jiného druhu. Bude tam v tom láskyplnější přístup, nevykalkulovaný, nevypočítaný. Tady by hrozilo, že ten druhý vlastně nezíská to, co chce a odpoutá se. No a ten klíč je tady usilovná a poctivá práce, takže vám popřeju, abyste zvládli všechno, co potřebujete, abyste to nevzdali, abyste šli krok po kroku, aby tam zůstala ta pokora. A já myslím, že tímto způsobem to potom jako ošetříte a bude to všechno bezva. Tak jo, tak to byl výklad, co věštkyně zatajila a proč. Doufám, že vám pomohl si nějaké věci porovnat. No a my se uvidíme příště. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností, takže se vám klaním, mý patroni.